Toto video vzniklo bez nároku na honorář. Vy ho uvidíte zcela zadarmo. Pokud vás zaujme a rádi byste nás v další tvorbě podpořili, otevřete si své internetové bankovnictví v mobilní aplikaci, naskenujte QR kód, který vidíte na obrazovce, a zadejte libovolnou částku k zaplacení. Moc děkujeme za jakýkoliv příspěvek, který nám pomůže v naší další tvorbě. Národ a jeho paměť. Životy našich předků zapomenuté v čase. Miliony neodvyprávěných příběhů. Současnost díky dostupnosti moderních technologií nabízí zcela unikátní možnost zaznamenat vzpomínky těch, kteří tu již za několik desetiletí nemusí být, a vyprávět tak životy a postoje jejich vlastními ústy. A o tom jsou právě tyto videa. Po odchodu od Spejbla a Hurvínka se Jan Klos dostává do nové etapy profesního života. Seznamuje se s Břetislavem Pojarem a začíná pracovat na loutkové animaci k Panu Tau. Jaké zkušenosti si z počátku této éry nese, se dozvíte v této kapitole. No tak dobrý, tak když jsem jako dobrovolně odešel od toho Spejbla Hurvínka se smutkem, no a teď jsem neměl žádný zaměstnání, žádný příjem. A měl jsem našetřeno 80 tisíc, což bylo senzační. Jako. To bylo ještě před tím Wartburgem, co jsem říkal. A když jsem utratil během roku, zatímco normální rodina třeba za 30 tisíc měsíc, která ročně klidně uživila dítě. Jo. No a to jsem měl našetřeno tím, že jsem prostě na těch zájezdech zahraničních bral diety relativně malý, ale ušetřil jsem je tím, že jsem si vez nějaký jídlo z domova, nebo jsem nejet, nebo tak. A prodával se, měl jsem Tuzexu, měl jsem bony do Tuzexu a teď jsem prodával po 10 korunách. Že jo, takže tím pádem jsem si našetřil peníze. No a první, co mě napadlo, co bych tak mohl dělat, že půjdu do Bartolomějské ulice, zaťukám tam, takže jsem to bohatě sledoval, ještě v kinech to šlo. A tam, kde byl napsaný Bohuslav Šrámek, tak jsem viděl vždycky v nejlepší výkony, jako pohybový. A říkal, tak jsem šel, zaklepal, zazvonil jsem v té Bartolomějské ulice, otevřeli se dveře, říká, co chcete. Já říkám, já hledám nějaké zaměstnání, kde bych mohl uplatnit svoji schopnost, umím malovat, řezbářku mám, ženu, kdyby bylo potřeba něco vyřezat. Mám jako desetiletou zkušenost s jevištěm a tak dále, že bych rád byl v té technice. A tak říkám, no a vy tady někoho znáte? Já říkám, ne, bohužel tady nikoho neznám, ale všiml jsem si, že nejlepší animátor je pan Bohuslav Šrámek. A u těch dveří se ozvalo, tak ten tady není. A bum. A to byl Stanislav Látal, to byl jeden z vrcholných Trnkových spolupracovníků, Pojar, Látal, Šrámek, doktor Hrabě, a já nevím, teď si nemůžu vybavit, animátoři, který prostě mezi sebou bojovali, když Pojar odešel za Trnkový podpory do Čikovky. Tak oni bojovali o tom, kdo je nejlepší, kdo tam je nej, kdo je ten novej Trnka, když ten starý už umřel. A to byl ten Látal. Tak já jsem šel jako zmoklá slepice. Paní, když jste neměl v občance, že jste zaměstnání, tak jste byl trestně stíhaný jako v té době. To byla povinnost mít prostě pracovní poměr. No, tak jsem tam druhý den šel, zazvonil jsem
Podevřely se dveře, tam stál, pak jsem zjistil, Franta Braun, bezvadnej a lidový výtvarník, který s Trnkou spolupracoval. Dokonce tam natočil svoje filmy. To si nepamatuju, jak se jmenujou. A Trnka s ním byl v úzkém vlastně rodinném tomu, že říkal, Františku, potřebuju dva bejčky. Za jak dlouho to uděláš? Asi takhle velký. On říkal, no tak já se zajedu na chatu, tak za týden to přivezu. Tak on udělal ty kostry a oblík to. A takový věci neuvěřitelný. A ten říká, co byste chtěl, mladíčku? A já říkám, ale já hledám pana Šrámka. On říkal, no ten je tady na balkóně. Říká, já říkám, a mohl bych se podívat, jak vypadá, nebo abych mu rád řekl, že to je nejlepší animátor, který se tady nikdy narodil. On říkal, jo, to já vás tam dovedu. A šel jsem tam, kde je dneska projekce toho Národního archivu. Tam seděl ten Šrámek, kouřil, takhle měl pivo, animoval, říkal, co chcete. Říká, já jsem se vám přišel poklonit, že to sice hrajou s loutkama, ale tohle to, co vy umíte, a tak dále. On říká, jo, no tak jo, tadyhle si vlez, hele, tam mám takovou škálu, když ti řeknu, jeď, tak pojedeš o jeden dílek, rozumíš, ty tadyhle to pustíš, tadyhle to. Tak já jsem hned první den pracoval se Šrámkem na nějakým, něco o Kašpárkovi tam bylo. No a tím pádem jsem se tam pomalu začal chodit, chodil jsem tam skoro 7 měsíců, jako všechny peníze jsem utratil a zažil jsem tam mnoho věcí. No, nechci to. První animace byla ta, byla tam nějaká produkční, paní Šíchová, pak se vdala a byla Šímová, nebo v obráceně, to je jedno. A ta ovládala bezvadně celý ten kolektiv, jako výrobní, platila taxikáře, kteří scháněli maso po Praze pro všechny a takový, co nebylo k zjistání. Já už jsem tam chodil, jak jsem byl zvyklý brzy vstávat, tak už jsem tam v 8 hodin byl a už tam stál štáb, který točil pana Tau a já nevím, jak se jmenoval ten režisér, to známá figura Barandovská. Takhle byla scéna s panem Tau, který jede na nějakým korábu kosmickým a ulítne mu klobouk, nebo co bylo. A oni tam stáli v 7:30 už a jako diskutovali a volali, říká, produkce, odebřilo se dveře, jako co chcete, pane režisére, co se nepamatuju, jak se jmenuje, na co se vždycky ptám, Kubíš. A on řekl, no prosím vás, tak kde je ten člověk, co to bude animovat tady? Říkal, to se jmenuje Láďa Vinč, nebo Jarda, nebo co, už nevím, to se jmenuje Vinč. A supervizi nad ním má pan Látal a oni přijdou co nevidět. Tak zase chvíli, pauza, tak zase zavolali. Produkce říká, tak prosím vás, tak my máme nahoře postavený dekorace a tam jedeme, tak nemůžeme tady dál čumět. Tak říká, on vám tam ten fousatej, ten pan Klos, on jim to vyřídí. Tak on řekl, tak helejte, takhle jede také, asi takhle rychle, letí, jo, a tam co se zvedne, rozumíte, a ten klobouk letí, to je první záběr. Jo? Tak já říkám, no tak jo, tak dobře, tak já načeš odjeli a 9:30 přivez taxikář Látala. Látal vylez ode dveří na balkón a říkal, volal, Jaroušku, tak Hergot, nikde nic nebyla, odevřeli se okna, ona říká, on se Jaroušek omluvil, že je nemocnej a on to bude dělat asi tady pan Klos, víte, pane Klos. A Látal se otočil a odjel. To bylo pro mě něco hroznýho. Já jsem věděl zhruba, co to je ta animace. Předtím jsem si koupil na západě stopky, které ukazovaly vteřinu jedním tím otočením. Jo? A už byly ve špatným stavu, až byly levný partiáku nějaký. A teď jsem měl nervy z toho, jak to vlastně udělám, navázat. A tam byl nějaký takový
co dělal projekci a byl tam takový ušlápnutý, ale geniální osvětlovač a ten říkal, neboj se, to bude perfektní, hele. A teď ty normálně, já jsem tam už předtím nějaký pokusy dělal jako, a natočil jsem řadu záběrů takových jednoduchých, něco se koulí někam a tak dále. Teď jsem měl tu malou loutku a ta produkční říkala, no helejte, on ten Vinč, on se toho bojí, rozumíte? On je teprve, on dostal od generálního ředitele Standelátel tu povinnost ho to naučit, jako to byl takový krasavec. A on se toho asi bojí, tak šel k doktorovi, jo? Tak zkuste to, třeba helejte, to je jenom taková šoupačka, jako. No, tak to byl první záběr, který jsem udělal a druhý už stál, druhý den, že jsem měl s panem Tau jako udělat na detail tadyhleto pam prára, pam pam, jako. A to jsem si vůbec nevěděl rady, protože říkal, do prdele, proč to neudělá ten Šimánek. Ta loutka, to dělal právě ten Brown, tu loutku, takováhle hlavička, takovýhle prstíčky, jako. Co to je za volovinu v detailu dělat tou loutkou? Teď to je jako, ta loutka to je dabler, že jo? V celku hraje neuvěřitelný výkony tak, ale když je detail, no tak jsem potom, a ten režisér, tomu to bylo jedno. On to dělal, já nevím, klidně to koupil, tak, no a tam se ukázala ta Vlasta poprvé, jsem se s ní setkal, že přinesla mi to vypsaný, na kolik oken, který prst kam tam uhodí. A ještě jsem to měl dlouho, nevím, kde to je, schovaný od ní takovou ženskou rukou napsaný. Tak to jsem udělal a potom jsem měl udělat. Pak jsem přišel a byla tam postavená scéna zase, a ten už tam nebyl, ten štáb s tím režisérem. Byla tam postavená scéna, že ten pan Tau skočí, rozevře se mu deštník a dopadne na zem z koše nějakého balónu nebo co a kouká se a v tom ho překvapí velbloud. No a teď já jsem nevěděl, to už jsem znal. Věděl v tom vyprávění, že prostě se to směrování těch vztahů, jako musíte umět udělat placatý a musíte to udělat tak, aby ta kamera neskočila přes osu. Jo? No, tak to už jsem tak věděl odedávna a najednou jsem nevěděl, kde je ten velbloud, jestli je támhle, nebo tady, nebo támhle, nebo tady. Tak jsem zavolal na ten Barrandov, to by tam nechali číslo, ta produkce. A ten režisér, já nevím, jak se jmenoval, to byl strašný profik. On točil dva díly najednou. A on říká, a který je to záběr? Já říkám, to číslo to a to v tom a tom díle. On říkal, jo, jak on skočí z toho koše, že jo? Jo, dobrý, tak skočí z toho koše, ale prosím vás, nesmíte skočit směrem doleva, protože to bych nemohl střihnout. Musíte skočit směrem doprava a teď se podívá jako za roh, za ním se něco ozve a on se otočí a říkám, no a kam kouká, vidí nohu velblouda nebo jeho hlavu a jak daleko je ten velbloud, jestli tamhle nebo tam. Říká, to on mi všechno řekl, přesně do střihu, úžasný, no. To byly první moje výkony tam, všechno zadarmo. ale to poznání bylo jako úžasné. No. Jednoho dne ten Franta Brown, hodnej, byl, přišel a říkal, Jeníku, mě tě je líto, Staník tě nemá rád. Už jsem viděl, jak látal, senzačně animoval, ale jakým způsobem si to připravoval, jo? Každá vteřinka po bokníku, všechno to. Zatímco ten Šrámek prostě také do toho drbal a jel, až jsem to neměl ani přešroubovaný a už to měl natočený. Tak Slávaček, teda, ten tě tady Staník tě teda nemá rád, tak hele, já ti dávám návrh,
běž tady do toho, ta ulice se jmenuje Čiklova, je to tam pod tím Pangrátským kopcem a tam je nějaký Kluge a Pojar a požádej, jestli tam by tě nevzali. No, tak dobře. Tak já jsem se hned sebral a hned jsem tam šel a bylo poledne. Našel jsem 13A, dveře vrzly charakteristickým způsobem a koukám doleva, doprava, nikdo někde, vpravo schody dolů, strčím tam hlavu a tam se ozvalo, co chcete? To byl ten Kluge. Já říkám, jo, pane, já hledám práci, posílá mě tady Franta Brown, že by se tady nějaká našla. Říká, a vy jste tady točil pro toho Hurvínka, víte, před lety. No, tak já mu říkám, no víte, on nám to zakázali Fízlové, že prej to je jako škodlivý to. A, to, a co je na tom tak škodlivý? No, tak jde. A tak dal řeč a on se vyklonil a zavolal. Pane Jirák, pojďte sem vstávat. Bylo poledne, víš. A o to Jirák přišel. A on říkal, pane Jirák, vás to tady sere, že jo, ta animace. To no, sere, no, nemáte to rád, že jo. Tak helejte, tady přišel takový mladý, on by to rád zkusil, že jo. To byl podvod na mě, já jsem tam chtěl do techniky. Jo, a já jsem teda bohužel naštěstí řekl, že jo. A já mu říkám, a ten Kluge říká, tak helejte, až přijde Slávek jako Pojar z oběda, to je vždycky tak 3-4 hodiny, tak my vám každému dáme záběr, stejný, a kdo to bude mít lepší, ten tady ostane, jo? A já jsem nevěděl, jak by se to dalo zařídit. Já říkám tomu Jirákovi, ale já ti, já už jsem ho znal, jako mladýho kluka, říká, já ti dohodím místo u Kirchnera, budeš moct jezdit na západ, budeš mít diety, to, kdybys to náhodou prohrál. No a tak jsem to začal, dostal jsem od Pojara, hned ten tam byl nemluvný, to byl ten strašný chlap, ten, ale ctižádosti byl na pravém místě, musím říct, jako smekám před tím, že prožil hrozný věci, jako v životě. A snažil se tvořit. A taky mu jako Trnkovi krátký filmu nepovolil natočit, co on chce. Taky chtěl udělat nějakou vánoční baladu. A tak to je jiný. No, čili jsme dostali to, teď jsem tak zase tam začal chodit. Seznámil jsem se s tím, jak oni dělají ten papírkový film, že to je vlastně taková industriální nápodoba toho kresleňáku, zjednodušená technologie kresleňáku, ale že to nemusí být horší než kresleňáku, když se to udělá slušně, na úrovni, ta animace. A to, že to všichni používají proto, aby to dělali blbějc než v kresleňáku, tak to je jiná věc. To my tady budeme dělat. No, on tehdy ten Kluge dělal všechny ty mikeše a dělal to tak, že měl k dispozici, tak nevím, jak se jmenoval, ta stará generace kreslí z toho, od bratrů v triku. Dvořák, pan Dvořák, nevím, co křestní jméno si nepamatuju. To už byl vysloužilej frajer, který celou válku kreslil v tom AIF německým, z toho pak vznikli bratři v triku po válce. Tak ten vždycky přijel v úterý z chaty a ve čtvrtek už jel na chatu a Kluge mu prostě udělal tu stavebnici hereckou. Jo? No tak první práci, co byl, jsem dělal na, jsem jmenoval Franta František, to je jedno, byl výtvarník a Kluge byl, myslím, režisér, nějaký cyklus myslivecký, kde mě připrdli k tomu hluchoněmýmu Borisovi. To byl po tomu Vomelovi u Hurvínku můj adoptivní otec. Úžasná figura,
která, no to se vůbec nedá povídat, to bych hned plakal. Tak tomu mě připrdli a teď ten, tak jsem první práci měl tam na tom bezvadnou, že byla už herecká stavebnice, to už byl několikátý díl toho mysliveckého seriálu. Jeden taky animoval, tam látal skoro okolností, aby si přivydělal. Ale už měli hereckou stavebnici vymyšlenou. Jak vypadá myslivec takhle, jak vypadají nožičky, ručičky, na kolik dílů, jak se natahují ručičky, všechno prostě máte nasypaný takhle jako davy. No a teď to je první, byl docela konflikt, kdy měl pes toho myslivce, který byl udělaný z několika asi 10 součástek, hlaviček měl asi 50 nebo 60, ale měl běžet kolem dokola, kolem baráku, jako aby to bylo co možná nejpřirozenější. No a teď byla ta herecká stavebnice a mně se zdálo, že je řidká. Říkáte, že tam chybí dopad a ty zadní nohy se krčejí a dopadnou a tak dále. Tak. A ten Boris vždycky přišel a udělali záběr, velikost, kamera ze zhora, to, co se přiklápilo, ty jednotlivé části. A teď řík, tak já poběžím tadyhle, asi takhle, masnou tuškou potom. Říká, tak dej to sem. Tak já jsem vybral ty fáze a dál. Tak říká, to je dobrý, tak tady potřebuju dodělat tohleto. A vzal to, umíš to, jako, on mi psal, umíš to. Já říkám, neumím, ale dám to Dvořákovi. Říká, to ne. Dvořák přijede ve čtvrtek, nebo to, tak ty to přines to za hodinu. Tak já jsem musel skočit a nakopírovat toho výtvarníka jako na to a vystříhat to, nalakovat to. A Boris na to koukal a říkal, no. A teď napsal, to je nejblbější fáze, jakou jsem kdy viděl. A říká, tak já zase říkám, a co s tím mám dělat? On říkal, no, musíš si nasrat na ruce. Ten byl úžasný. A vzal pastelky a dodělal to. A říkal, to je jedno. A už to jelo. No, a tak já jsem z toho vyšel. Na druhý den už bylo vidět, že pes odmítá nabízenou tu. A neměl jsem tam žádnou v té stavebnici žádnou tu. Tak už jsem začal kreslit, jak to ten pes bude vypadat. Protože jsem se potil hrůzou nasráno na ruce. A naštěstí přijel Dvořák. Jo. Tak říkal, tak co chlapci, jak si pokecáte? A já říkám, no, bude to úžasný, až mi nakreslíte tadyhle ty fáze, jak mu udělá tohle takhle, tak si pokecáme úžasně. Tak a on vzal žádný pauzák, jak Bob kreslil, takhle položil tu originál hlavu toho výtvarníka, vedle vzal papír a rovnou nakreslil tu velikost, to je jedna, druhá, asi takhle, jo, nebo co, já říkám, no ještě se ušklíbne. Ušklíbne. Tak počkej, dej sem kus papíru. Ušklíbne. Jo, tak dobře. Dobrý, tak ještě se ušklíbne. Tak je to, no, neuvěřitelný. Normálně Amerika hadr. A to byla zážitek. A to byl... Po něm jsem předělával několik záběrů, že on, jak už byl starý, tak všechno zapatlal od těch... To se takovýma lepidlama na sebe lepilo a byl línej to umejt, tak já jsem to musel umejt a opravit, co ve střižně se ukázalo, že to... No tak to, a to bylo škola dobrá. Jsem vlastně pořád musel obdivovat toho Pojara, protože že jako jeden z mála neustále
Ačkoliv to snad nebylo přirozený, ale naučil se to, že neustále obcházel svý spolupracovníky nebo různý lidi a konzultoval varianty určitý situace. Jo? To jsem si říkal, no jo, kdyby si měl diváky, Karle, tak oni ti to během 2-3 repríz řeknou, jak se to má udělat a ty bys to udělal, byl by si světový. Takhle on chodil a říkal, a co myslíte, bylo by lepší, kdyby ona se uklonila a jak se ukloní, jako, tak odkryje ten obraz vzadu a tadyhle Jarda na to zareaguje, chce do toho obrazu píchnout holí, ale ona se mezi tím narovná a on jí vypíchne oko. Nebo. A další varianty. Jako. S Pojarem to bylo úžasné, že on měl dlouhou pauzu na oběd, jak už jsem zmínil. A co vám zadal dopoledne, vy jste udělal, on přišel z oběda po 3hodinové pauze a říkal, už jste dělal tadyhle to, jak on tam a to. Já říkal, jo, to mám hotový. Ej, já jsem si myslel, nepřešil byste to, já jsem tady vymyslel takhle variantu, tohle to je Ačko, to je B, C, to jsou 3 varianty. No, nejradši bych, kdybyste udělal všechny 3, já si pak nějakou vyberu. No tak prostě. To bylo o tom Pojarovi, že on byl zvyklý s Borisem to dělat tak. A to je teda opravdu vzácná, zvláštní příhoda, že přišel do ateliéru a na Borise se muselo zařvat a on se potočil, něco se mu tady zaslechlo. A říkal, a Boris se otočil a Pojar říkal, teď šli dlouhou chodbou v Čiklovce, já za nima. Boris si sednul hned za dveře do kouta a u okna, u stolu, jak musel předehrát, u okna, u stolu, říkal, tak hele, on veme housle a smyčec, jo. A pustil pak leťák. A teď... A Boris tam sedí, takhle na něj kouká, říká, a Pojar, jo, a ještě ti dám, jak on volá na něj. Volá, zády k němu, jo. Boris na to kouká, jde, odevzdá to během času, přijde to vyvolaný, Pojar nasadí ty housle, ono to hraje téměř na okno. Zavolá. Přesně. To je prostě neuvěřitelný. On si pamatoval ty pohyby a jde o to. Jde o to u toho režiséra. Ten režisér se tam musí vidět. Když to předehrává, tak buď to tam bude ta jeho představa, nebo ty konkrétní pohyby se všema detailama. Jo? Takže tam škola třeba, to je typický Pojar. Že Pojar říká, královna mu zamává, on jí zamává taky a odjíždí. Kecám, jo? A Boris jde kolem mě a já s královnou zamávám. A král odjíždí a mává. A Boris říká, královna mává. Dobrý. Ale když král odjíždí, tak mává. A kdyby tam byla žába, tak mává. A kůň taky mává. Tohle to vám vystřihne. To je chyba, protože mává se takhle.
už věděl, co ten pojar chce vidět v tom. No, to je služba hrozná. Když ho mladý Jakeš pozval a nechal ho točit ten motýlý čas, jak jsme to pak s tím komunistou několik měsíců dělali, tak mu dal služební pas, aby mohl jezdit do Anesy. To je ten nejslavnější ten festival a zároveň veletrh. Tak on ve čtvrtek odjel a já vím od těch mladších spolupracovníků, kteří kdysi byli u Pojara zaměstnaný do toho roku 82, že on měl dva syny, že je ten Jirka měl schizofrenii a že byl dvakrát blázenci a že paní Pojarová ho vzala na revers a když jí zavolal pošťák ke dveřím, tak Jirka skočil z okna z druhého patra nebo ze třetího zabilce. Že mu potom zbyl ještě jeden, ten nevím, jak se jmenoval, jestli Pavel nebo jak. A ten utek a měl v Curychu takový mini studio a rodinu. A ve středu říkal, já teď nepřijdu, Honzo, čtvrtek, pátek, víte, co máte dělat, a pondělí nashledanou. Pondělí přišel, nikde nikdo, tak říkám, mistr, je mi to líto, ale každýho z nás bude zajímat, jestli jste navštívil syna. A on řekl, vy jste od Nitra nebo co? Já říkám, ale prdla jsi od Nitra. Tady Kristýna Batistová, ta, co pro něj animovala, všichni vás máme rádi a oni s tím Pavlem, nebo jak se jmenovalo, to už nevím, kamarádili a on najednou zmizel, tak je zajímá, jestli existuje, jaké je, tak on říkal, Pojar řekl jenom jednu, dvě věty, říkal, jo, žije, živí se animovaným filmem, má dvě děti a chřipku. Pondělí to řekl. Ve čtvrtek přišel, potom pak jsme pracovali do čtvrtka, ve čtvrtek přišel ráno. Jo, zapomněl jsem vám říct, že ten Pavel umřel asi ve 45 letech na tu chřipku. A já jsem říkal, tak vy nejedete na pohřeb, nebo co? Říkal, komunisti mě nechtějí pustit. Ale to normálně. To vydalo, protože za nějaký čas umřela mu ta paní, zůstal sám. A tenhle ten Podhradský se jmenuje, co má to Animation People. Tak s tím Koutským Pavlem se o něj starali, točil u nich hodně ještě různé zakázky, aby to studio Animation People vydělalo, tak on jim dělal. To nevím, to už jsem ho ztratil ze zřetele, až potom po letech na toho Palečka. No. To bylo poslední, kde jsme se setkali. Studio Jiřího Trnky, vlastně 30-letý záběr mého života. Kdy jsme skončili, přesně nevím, ale někdy kolem toho roku 2000 už chodili agenti, likvidátoři, dva